Už jsem třikrát za sebou chcípnul. Tak ještě to zkusím jednou a snad se teďka zadaří teda. Tak zase do arény, do zlatý arény a zase jde proti mě někdo úplně nový, který ještě nehrál. A zase růžovej. Není to náhodou ten samej? Si nepamatuju jeho jméno, ale asi ne. Každopádně je to má o 90 životnosti víc a asi tuším smrt. Jo, začínám já, je to dobrý, 4 many do začátku je taky dobrý a dál už jich moc nechci, jako minulé, milion. Tak. No, moc se nerozjížděj. Nic nemůžu, jedeme dál. Už zase začíná. A já taky začínám s manama. Pátá mana. No a už můžu kopírák. Doufám, že dneska z něj vykopíruju něco jiného než prase a manu. Jenže tyhle se mi taky nelíbějí. Mě zabíjejí všechny, co mají větší útok než HP. Tak no, tak mám šetřit na štít. 5. A nebo mám krást jeho karty nebo kopírovat. Já si hodím štít tenhle. Redukuje damage o 1, snižuje. A kouzla se použijou proti němu samotnému, ale on na mě nic kouzlit asi nebude tenhle ten. No ale tak já, tak když mám tenhle štít, tak teďka budu kopírovat víc, no. Toho nemusím vykládat, on by mi ho sparadoxoval hned. Takže dál. Ne, za 2, takže za 6. Když on bude mít samý tyhle paradoxy, já to asi... ale ještě to zkusím. No, je tam otáčeč útoku. Takže dál, na něj si našetřím 8, už mám 5 růžových, že ještě 3 a pak mu otočím aspoň jeden útok. Pandemonium, to si asi nechám na horší čas, jestli tam bude víc, až budu mít víc many, to je pak účinnější. Takže podíváme, co to je. Jo, toho můžu vyložit, ten má 1-1 a pak bude mít 6-6. Jestli mám 2 černý, mám. Tak, další kolo. Já dlouho přemýšlel. A žrácí příšera, moje oblíbená. Tak. Tomuhle přidáme +5, +5. Koukneme se, co má za kartu. On má pandemonium. To je parchant. Moment. No, neupgradely. Náhodný efekt. Jo, takhle. Neupgradely útočí na všechny příšery. Upgradely to moje útočí jenom na, na jeho. Aspoň co, no. Když to hodí, tak si to hodí na ty svoje. No, ale tohle bude škoda. Doufám, že mi ho to nesejme. Takže co já s tím? No já asi nic, já jedu dál. No mi otočil útok. Asi bude otáčet, jak dlouho bude chtít. Stojí o to 4 růžový. Jenže já ho sežeru. Mňam. Tak a tady tím si otočím ten útok zase zpátky. Tak. Tímhle se můžu hýlnout za 20. Vyložím si... Ne, kopírák už jeden mám. Zase pandemonium. No, tak teď bych musel něco vyhodit. A něco vyhodím, když mám plnou ruku. Takže vyhodím co? Tyhle mám celkem teďka 3, takže jednoho můžu vyhodit. Takže ho zahodím. Jo. Takže ty klety na mě.
Já ho sežeru, než ho nabůstí. Tak. Za každý sežrání dostanu plus jedna, plus jedna. Takže už útočím, předtím jsem měl útok nula. No a já si sem dám jiný štít, tenhle. Protože za každý sežrání dostanu plus dva štíty. Doufám, že nepoužije to pandemonium a že mi ho nezabije. Takže skopíruju si, co má on. Tohle humusáka, budu se zase něco vyhodit, nebo já se jílnu. Jílnu se za 20. A ukaž se. Vylož ho. To jsem neřekl. Já jsem řekl vylož ho. Ne, otoč mi útok. Mana. Takže já budu žrát. Sežereme a dostali jsme dvě ty. Dvě kosti, dvě štíty. Skopíujeme kartu, otáčeť, dobře, upgrade jenom za 6. Otočíme útok zpátky a jedeme dál. No se, mana, už to zase začíná. Sežeru, dostanu dva, skopíruju, nechci, vyhodím. Ale takhle mi ten štít chcípne, nesmíš tam furt něco vykládat. Sežeru, doplní mi dva, tyhle dva mi uberou, nic tam nevykládat. Tak a vyložím pět, vyložím paradoxa, ať s tím chcípáním pomůžu. No to už nemám. Takže zahodím tady to pandemonium asi. Ne, zahodím tady to kopíráka. Stačí mi jeden tady u toho, on má stejný samý blbosti. Ježiši, to je lama, on hodil pandemonium. Mana, no. Buď mi někdo vyměnil balík za samý many, nebo já už nevím. Skopírujeme, ježišmarja. Já nemám ani dvě many na to, abych vykuchnul. No nic, no, tak vyhodíme tohle. A mám po štítu. Aha, přišel mi novej. Tak se mi to líbí. Tak, paradoxem něco zničím, ale nejdřív se podívám, co on má v kartě. No jo, takže to si vem radši tohle. Příšerák. Může mutovat ostatní příšery do lepších i horších věcí. Jestli zmutuju třeba tohle. Ale on mi ho zabije. Protože má útok 3. A životnost 2. Stane se. Tak, ukaž, koho zabiješ. A mi zabil jinýho. Zbranička, která vrací věci do ruky. Můžu mu vrátit, co chci, ale stojí mě to 3 žlutých, žlutých mám dost. Tak, skopíru si jeho kartu, zase tohle, to on fakt nemá nic zajímavého. To je růza. A zmutuju něco. Když zmutuju tohle, tak se ochráním, protože mě nezabije, takže já ho zmutuju, ale doufám, že se z něj nestane nějaká obrovská zrůda. A jen 5-5, jak je to dobrý. No a jdeme dál, tohle zahodím. Já na ně asi hodím pandemonium, když mám. On ho hodil na nás oba. Když mám tady ty. Zase mana. Ty. Já bych to měl házet na 3 příšery, jo, není to škoda. Je to škoda. Sežeru tuhle a pak je požeru. Postupně. A tohle mu ještě vrátím do ruky a kopírovat si ho nebudu, protože jsem ho teďka vrátil do ruky. Tak jdem dál. No, natočil mi útok. Mana. Se musím podívat, kolik v tom balíku mám těch man. Já myslel, že 15, ale tohle vypadá, že jich tam mám 59 ze 60. Sežereme.
Kopírujeme. Tak. No jdeme dál, už to vypadá dobře. Po čtvrtý, na čtvrtý pokus to vypadá, že vyhraju. Sežeru, vůbec neskoušej jakovýhle věci, tohle si zvýším na 6-6. Skopíruju si jeho ruku štít. To je zlej štít, tohleto. Ten absorbuje kvanty jako v obranu. A on jich má málo, no i tak je to dost, no. Tak já vyložím tohle. No, budu se hodně útočit teďka, abych mu zničil ten štít, co vyloží. On nebyl bej, ono nevyložil. No teď mi chodí zbraně a hodně příšer, kdybych pojsnul celý jeho pole. Mi otáčí útoky. A hodlá nic nedělat. Jenom čekat, až ho budu hýlit, no já nevím. Tak já zahodím tohle pandemonium hnusný neupgradelý, co by šlo i na mě. Já musím to nějak tady začít útočit. To sežeru. Potom se podívám, co má v ruce. Super, no, potom přidá kvantu. Plus 2 všem. Já vyložím ještě tady toho. A jdem dál. A já mám 2 otočený útoky a stejně jde do kytek. Mana. Sežereme. Skopírujeme, vyložíme. Jdem dál. A moc rychle do těch kytek nejde, ale pomalu, ale jistě. Štít. Sežereme. Plus 5, plus 5. To je asi všechno, skopírujeme, butterfly effect. To znamená, že si to dám místo toho paradoxu. Teďka za každý 3 můžu zničit permanent. On to dá si sobě, bude mi chtít zničit tohle. Nedá. Takže já jsem vítěz. Má 10 AP. Já ho zmasím. A že si to ještě užijeme, nebo ne. Užijeme, hodím na něj pandemonium. To se mu moc nestalo, skopíru si jeho kartu. Tam je na nic, sežeru ho. A doplním si. Škoda, že nemám plnou. To bych měl bonus. A výhra. Konečně, že ještě nějakou kartičku vyhrajeme. Nic. Druhý, zase nic, a třetí, kulový.